Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z RC Survival Gloria Victis a my tu máme nového člena, nového borce. Cassius se jmenuje, Cassius Clay, to nebude on, ale je tu nový a nemá žádný zranění, není vůbec imperiální říšský scout, to je zajímavé. Není nějak to, není, nic mu není prostě, řekněme. Jak jsme na tom s tím jídlem a mlíkem a s takovýma věcma, je to všechno v pořádku? Ale musíme opravit ty zbroje, zbraně, to se musí opravit. Mlíko je dobrý, OK. Dvě cihly, výborně, ty, jasně, železo, hele, dej tam další, my máme jenom jeden otop, to je pešek. Počkej, co potřebujeme na zbrojíře? Já bych rád postavil zbrojíře. Už můžeme, OK. Kdo staví? Ty nestavíš. Demetrius staví, myslím, že jo. Ona to je vidět tady, když na ní najedu, OK. Nebo ona staví? Building, ona. Aisha, OK. Aisho, pojď se na to, na bumbat. A já počkám s tím tvořením, počkej, ty to pojď teda postavit, já počkám s tím tvořením. Takhle, výborně. Třeba sem. Takže ty pojď sem, ty mi pojď sem. Ty se pojď najíst asi, kolik máme jídla. 3 jídla, 8 vody, 18. No, já potřebuji převařit vodu, potřebuji udělat cihly, potřebuji udělat železo. Železo teďka potřebuji udělat. Jak je na tom Bastion? 29 za 2 dny. Potřebujeme, ty si potřebuji vyléčit, to je v pořádku, budu potřebovat vodu. Cihly můžeme dodat ještě 2, aby to bylo na max. Šípy tam máme, že jo, sekery, tohle se to opraví, takže to je teďka nutný. Viátor by měl, ten umí crafting, takže ten to bude dělat. Ty pojď pro, nevím, ty nechoď zatím nikam, ty pojď sem. Jo, ty bys mohl, co upíš mimochodem? Drinking capacity of the character backpack. Oh, backpack, ten bude dělat, ten bude na průzkum. Je scout, tak to dává smysl, že jo? aviátor bude craftit, opravovat, dobrá. Ty se podívej sem, hungry. Hladové kozy, jak jim dáme fodr. Upravíme sekeru. Máme jim šrot, máme týden na to. V podstatě asi do 20. dne nebo něco takového tam je, ne? Stále jsou hladoví, to je masakr. My můžeme dělat další, ale to chce ty bylinky, že jo? Nechtěl to ty bylinky, pojď se podívat na to. Sem, ty už si to dodělal, tu sekeru, fakt že jo? Tak dělej další. Na sušák. Wow, máme tohle z toho. Tak počkej, hele, upgrade, co stojí upgrade mimochodem? Oh, víc železa, cihel a nástrojů, dobrá, to není tak hrozný. Mimochodem, a co se stane, když to upgradeujeme? Workshops, armor, zde. Ve craftingu možná spíš? Jo, to je v craftingu, armor, bude tady zde. Bude to stát míň vláken. A sekera bude stát mí, jenom prkno mí. To není jako zas taková výhoda mi přijde, co? Light armor. Třeba 2 železa na výrobu. Hele, já armor můžu vyrobit normálně. Vyrobíme armor asi. Oni nemají armor žádný, mají 3, můžou mít 8. Armor mají málo. Vyrobíme armor jeden. Udělej fodr, jasně. Ne, ty nedělej armor, ty máš crafting, dobrej. Ty Aisho děláš co? Ty nevím, co budeš dělat, ty možná dej. Kolik máme toho jídla, ne, zůstaň tady, kolik máme toho jídla? 3 jídla, jídlo je dobrý, jídlo je v pohodě. Tak pojďme začít dělat železo asi aspoň. Jedno, tak výborně. To trvá dlouho ten crafting tam. OK, můžeme možná zrychlit. Asi ne. Není úplně co tady teďka aktuálně dělat. Tak jo, pojď nakrmit ty kozy teda. Ty jsi unavený, jak bys si mohl jít odpočnout. Nemám ty lidi moc.
nemám moc co s nima dělat teďka, nemám pro ně nějaký extra zaměstnání. Možná dřevo vlastně máme, my máme dřevo hodně, jo, prkna bychom mohli dělat, jo, prkna. Kolik 20 prken potřebujeme, jo, prkna bychom mohli dělat, to je pravda. Demetrius, ty máš menší obsah baťohu. Kdyby jsi mohla jít odpočnout, vypij ještě to mlíko, já nevím, jestli ti to sníží hlad a žízeň úplně. Žízeň určitě. Hlad to podle mě taky ovlivňuje, krapánek, mi přišlo, že se to... kolik máme? Ještě co potřebuju když tak vyrobit, je tady něco, co potřebuju vyrobit. Hele, zbroj máme, to je krásný, můžeme jim tam poslat teda dvě tyhle a sekeru. Wow. A to nepřidá absolutně nic v síle. Oni se musí vyléčit tihle, že jo? Ready to fight? No jasně, 4. A ty 4 mají zbraně. OK, taky zvláštní, že nám to nepřidá žádnou sílu. Fakt nám to nepřidá žádnou sílu, fakt že ne? Cihly nám přidají plus 1, no. OK, když tak pošleme zítra. Jedno jídlo můžeme poslat, když to posíláme. Tak to pošli, ty se mi podívej, co teda můžeme dělat. Ten sběrač vody bych leda ještě jako udělal. Ten by nebyl špatný. Sběrač vody na tohle 100. Tím ale úplně přijdu o všechny ty látky. Látky. Sedaj. Se nedají craftit, že jo? Ty musíme najít. Ne, dají se craftit, jo, dají se craftit, okej, okej. Dobrá, ze 3 fibrů. Fiber získávám z bylinek anebo z mrtvol. Jako technicky vzato, těsně před odjezdem, můžeme kuchnout kozy. Z nich budeme mít carcass piece. Z toho budeme mít, já myslím, že to mám, teď nevím, jestli to mám upgradeovaný, myslím, že to mám upgradeovaný, že jo? Takže budeme mít 7 těl z těch vláken. To znamená dvě látky. Z jedné kozy dvě látky. Kdybychom měli upgradeovaný ten workshop, tak dokonce 3 látky. OK, to je zajímavý. 3 látky a my potřebujeme 5 látek. OK. Máme upgradeovaný herbal workshop? Ne, co na to potřebuju? Nevidím tam. Se pojď podívat. Potřebuju na to 3 látky, wow, ok, 3 látky, 4 fibry, jo. Je drá sranda trochu. Ale ty látky potřebuju na zbroje, no. Mě by jako upřímně jenom zajímalo, kolik ten sběrač vody bude produkovat vody, protože si nemyslím, že to bude nějaký velký množství, takže... Ale rád bych to jako viděl. A přemýšlím, jestli to udělat nebo ne. S vodou jako problém nemám. A na to dlabu. S vodou já problém nemám, já jim potřebuji jenom převařovat. Takže to není úplně nutný asi. Můžeme sušit na vlákna bylinky. Maso můžeme sušit, to jsme přišli na to, jak se to dělá. Co když udělám? To s tím nic neudělá, když to teďka takhle zruším. 5 bylin, hele, počkej, 5 a 6, jo, schválně, udělá nějakou kravinu zase, ta hra. 5 bylinek a 6 vláken jsme měli. 5, 6, ok, to je stále stejný. Já, jako, říkám si, víte co, říkám si, když už je tady jeden bug v tomhle stylu, že je pravděpodobný, že může být víc bugů v tomhle stylu. Já mám 13. Počkej, já mám firewood, já mám spoustu firewoodu, what? Kde jsem ho vzal? 15, 13, to je 15, 3, 13. OK. No ale to udělám, to každopádně uděláme, takže to tam hoď. To já jsem neviděl, že mám tolik firewoodu, to je zajímavý. Uh,
nemám byli, já nemám to, já nemám nic dalšího, jenom bylinky. Ale můžem to udělat, no, můžem to jídlo budem stejně, nebo ještě, já zkusíme, hele. 2, 5, 10 a 2. 2, 5, 10 a 2. Schválně. Au! Ok, jsme vylovili. 2, 5, 10 a 2. Boom. Počkej, podíváme se spíš takhle. 2, 5. Jasně, tam dřevo tam bylo jiný. 10 a 2. Ok, to nic neovlivnilo. Dobrá. Workbench, co můžeme dělat? Lopatu, tohle to šípy, nic. Nástroje zatím možná nepotřebujeme. Pojď ještě dělat asi dál dřevo. Tohle to syrový jako nepotřebujeme. Zbrojíře teďka ne, protože potřebujeme železo. Možná bychom mohli udělat, víte, co bychom mohli postavit? Ještě. Další pec. Já mám nějaký pocit, že toho materiálu... toho materiálu budeme mít docela dost. Tam jsme našli, že jo, zlatý důl. Ještě tam byl vlastně ten... ten důl, vyloženě důl, co jsme našli, tak tam byl materiálu taky docela. Tam jsme nechali materiál, myslím, že. Takže... to bude dobrý. Je, on nepokračuje v tom chytání. A já myslím, že bude pokračovat automaticky. Ok, zrada, tak nic. Dobrá, výborně, konec, jasný. To byl den a teď je noc. Takže... Scavenge City, ano. Viator na zemi. Je zajímavý, že ta hra nedá do postele automaticky toho nejvíc unavenýho. Velmi unavený a Cassius bude prozkoumávat. Scavengeovat. Výborně. Tak. Send. Půjdeme sem zase. Maso už nám smrdí a jídlo nám smrdí. To jídlo asi nějak neresetujeme, to maso můžeme resetovat příště. Potřebujeme lopatu, potřebujeme louči, potřebujeme na něco, teď nevím, jestli tam je... Jako takhle, to, co tady je, to můžeme, to vyzbíráme za tuhle noc a... úplně bez problémů, že jo? Já myslím, že zatím mě nebudeme nic brát. Ještě by bylo dobrý se dostat sem. Tady, budeme řádit teďka tady v tomhle tom, bez ničeho. Budeme řádit tady, tady si vybereme spoustu věcí. Jasně, pojď, jdeme. Tady teďka půjde ta stráž. Takže projdeme hnedka tyhle věci a pak půjdeme nahoru. Jasně, tady materiálu. Bylinky potřebuju teďka už. Že vezmeme bylinky, co to půjde. Ta stráž jde dolů. Cihla, materiál. Nebo dolů, tady pod ten most. Tak. Otop, jasný. Stráž je napravo. U té oázy. OK, otop. Tady je další stráž, ale to nevypadá, že má nějaký jako ten výhled, tam není žádná výseč u toho. Zajímavý. Vidíte, vidíte toho materiálu tady? Jo, tady je to za to, nebo není to zapadaný nahoře? Jo, tady je to zapadaný. Ale to je dobrý, to on projde, on nejde nahoru. To projde kolem nás, tam se můžeme schovat nahoře. 6 bylinek, to je krásný. Oh, tady je materiálu, hele, tady to prohledáme ještě, aniž bychom to museli nutně, nezbytně nutně tohle to prokopávat. Bude to lepší, protože se vyhneme té hlídce tady. Wow, nástroje, cenosti. Já jsem ještě nenašel vůbec
Jo, aha, abychom se dostali, se musíme tohle z toho vykopat. Dobrá, dobrá. Já jsem se ještě nenašel jsem obchod vůbec. Tak budeme hotovi asi velmi rychle dneska. Prkna, materiály vezmu, prkna nevím, tohle tady necháme, prkna vezmeme. Asi bych to takhle viděl, co? Jasný. Pojď sem. Wow. Jako tenhle scénář je mnohem bohatší na prohledávání. A řekl bych i mnohem jako snazší na prohledávání. Než ten předchozí, ten hrad. Wow, bandáže, ty se mi budou sakra hodit. Ještě vezmem tohle a uvidíme. Ale už má výseč, ok, tam nebyla vidět. Já to už mám plno, ok, tak nic, tak jdeme pryč. Jdeme pryč, jdeme domů, tady je spousta věcí, ty bláho. Zklidně ještě dvě další noci tady můžeme v klidu koumat, ale problém je furt, že my musíme hledat astrolábium, že jo, taky. Asi. Možná to je schválně, že jo, ta hra vás jako láká, hele, tady je další věc a tady je další věc a tohle si ještě prohledal, tady a tady je spousta věcí a hledej, no ale odlákává vaši pozornost od toho zásadního a nejdůležitějšího, a to je to astrolábium, že jo, který musíte hledat. Abyste se dostali pryč, protože mně přijde, že tady to není jako přežít, co nejdýl to jde, ale tady to je dostaň se do určitého dne pryč, jinak jsi v háji. Vlastně v předchozím scénáři člověk musel čekat, že jo? Co je to on stop? Proč někdo... Jo, vojáci nemají vodu. Okej. Okay. Ještě dáme jeden den, to je strašně krátký, zatím 16 minut, takže... pojď převadit vodu. Pojďte sem. Převař vodu, dvě, tak. Další železo. Ty nemáš vodu a kozy nic nevyprodukovaly? Vojáci nemají co k jídlu? Počkej, teď měli plno do prčic. Co to je? Pošle mi to zkažené jídlo. A já pošlu ještě cihly dvě. Abychom to měli na max. Překámen máme na max, cihly budeme mít taky na max a budeme mít převahu. Máme jedno železo, z toho sekeru nevyrobíme. Já nevím, jestli by sekera pomohla. Asi pomohla, jako potřebujeme... Tohle pošlete. Taky se napij vody. Dobrá, pojďte, zkusíme to jídlo schválně zase, jestli to funguje. OK, je smely, dvě smely. Craft. Zrušit. OK, takový cheating trošku, ale... Hej, máme čerstvý maso. Demetrius by mohl jít sem. Ty by si mohl jít odpočnout, aby si byl fresh na to, co nás čeká. Pak dál, na další průzkum. Ty mi uděláš jídlo. A Aisha, máme co opravovat, nemáme co. Já budu muset upgradeovat tohle mimochodem na to astrolábium. Abychom to mohli opravit, to budeme potřebovat, takže na tom bych měl začít asi makat. Cihly, všechno máme, prkna máme i nástroje, ale cihly, ok. Takže tady mi hoď cihly. Bum, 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 jasný. Cool. To fakt měli změnit. Tu značku, ty červený kapky, že to vypadá, když je někdo zraněný, ale oni jenom nemají vojáci vodu, to je taky divný.
Hele, konečně mlíko. Tak, pojď mi udělat asi, já jsem mi vás měl prohodit spíš. Ty pojď sem a dělat to jídlo pro ně a ty pojď sem. Ty je nakrmíš, takže takhle, jasný. Toho máme hodně, hele, další mlíko, super. Máme mlíka. Dobrá, ty pak se bereš tohle, tam je železo další. Ty rybaříš, to je hezký. Ne, cihly tady jsou. Železo potřebujeme dělat taky, že jo. A nevím, jestli dělám železo nebo cihly. Co dělám? Železo, cihly? Nevím, železo to. Škoda, že se tam nepíše, co děláme. Tak a nakrm je. Hele, ty jsou nakrmený a ty dvě jsou hladový. Tak dáme jedno jídlo ještě a budou v obě, nebo všechny čtyři budou nakrmený. Tak. A co jsem chtěl dál? Pojď vypít to mlíko, ty pojď taky vypít to mlíko. Vyjte si mlíčko. Jo, hele, zrušilo to i ten hlad, dobrý. Ono to určitě víc to uhasí žízeň, ale trošku to i zasytí. No, tady to nezasytilo zcela, ale tam, jak říkám, tam budou hrát nějaký čísla roli, jako hodnoty a tohle z toho. Vždycky vyjádřeno nějak číselně, to tam musí být v tom kódu. Dobrá, někdo z vás unavený, není co máme dělat, pláho, co teďka budeme dělat, látky, můžeme dělat látky třeba teda, si dělej látky, tady, počkej, to jsem měla dělat ty, to má dělat on, tak, ty bys mohla jít zatím dělat něco možná jednoduššího, já nevím, jestli tady můžeme dělat nějakou... Můžeme dělat zbroj další mimochodem, jako zbroj by šla. Co potřebujeme na upgrade toho workshopu? Nepotřebujeme látky, dobrý. Hele, to já můžu udělat. Počkej, on vyrybařil už. Já můžu vyupgradeovat ten workshop. Tak to upgradeuj, no, co se dá dělat. Sice už je to, sice už je den, ale bra, železo, dobrý, cihly tam rozhodně dej. To potřebujeme. Tak, dobře, bude potřebovat na obranu i. Jdi do háje už, tak, ještě si projdeme jedno ráno, řekněme, tak to je upgradeovaný a jo, můžu dělat i tohle, já jsem se bál trošku, že bude potřeba tři upgradey, jo, jakože tohle základ, tohle druhý upgrade a tohle bude třetí upgrade, ne, to jen dva upgradey, co na to potřebuji, tři součástky potřebujeme na to astrolábiu, máme jednu, dvě musíme někde najít, tři železa, to je relativně dobrý a tři tyhle ty nástroje, to není moc dobrý, dobrá, konec, Takže jo, takže kdo co a jak. Viátor v posteli, jasně, unaven, ne. Aisha spí na zemi. A ty spíš v posteli a ty jdeš scavengeovat město, výborně. Tak, jdeme na to. A já nevím, jestli s ním chci tu lopatu tam pro vykopat ten bordel, asi ne, to mi přijde zbytečný trošku. Teď otázka, jestli chci tady... ještě dokoumat tohle, anebo jít už koumat dál sem. A nebo z... nebo jít sem a sebrat všechny ty... Ještě půjdeme sem. Půjdeme sem, dobereme to tady, zkusíme to prozkoumat dál. Můžeme jít tudy ma dolů. Že jo. Počkej, vezmi všechno tady, vezmeme po cestě tyhle ty věci, co tady jsou. Zkusíme jít do toho baráku. Některé ty baráky mají, myslím, že jsou zabarikádovaný, nebo jsou zasypaný, nebo něco takového, takže tam bude potřeba... Hele, on se to fakt šíří normálně. Proto se to musí pálit, protože se to fakt hodně šíří. Tam bude potřeba potom vykopat ten Braigl, že jo? Jo, on je nahoře, oh.
On je nahoře. Můžu ho já jako omráčit? Jde to, já nevím, jestli ho můžu omráčit. Je to, že se mi tady chce testovat, doprčit. To je něco, co bych si měl asi vygooglit, jestli to jde. Protože tady je truhla. Jenže tady musím zapálit tu mrtvolu. Tady musím rozhodně zapálit tu mrtvolu. Abych se tam dostal. Takže louč. Tyjo, tady je strašně bordel. Tady je mrtvol zapálený, nebo zhnilej. Samý cenosti. Aspoň máme jídlo pro zvířata. Tam nahoru se nedostaneme, že jo, myslím, že. Nedostaneme. Oh. Tady jsou stacionární sráže, ne? Tohle to taky, to tam stojí. OK, dobrá, dobrá, dobrá. Tady by mohlo být něco zajímavého, ale rozhodně ta truhla skrývá asi nejzajímavější. Dvě dobrý bandáže, super. Rozhodně ta truhla skrývá nejzajímavější věc. Oh, pozor, stráž tady jde. OK. Rychle za barák a zpátky domů už. Zpátky domů. Tady projdeme, ještě vezmem tohle sto. Jako nic moc. Jako zase tak úspěšný to dneska nebylo, co si budeme povídat, ale větší. Spíš jsme to strávili průzkumem bylinek, máme hodně nějaký ten otop, co se dá. Jo, okay. Cenosti jsou taky relativní, že jako nepotřebuju. Když bych nenašel něco zajímavějšího, tak to vyhodím ty cenosti hnedka. Zeleninu asi brát nebudeme, ne? Kurňa, musím zjistit, jestli se dají omráčit. Ještě vem tohle. Budu chamtivej, vem tohle. Asi onemocní, asi určitě to nestíhne. Wow, cihla, dřevo, ok, ber tohle a... Místo hnojiva. To nemám k ničemu teďka. Šup, do prčic. Ono, jakmile to přejde, ten tak automaticky onemocní. Tam není ani možnost, jako že by třeba neonemocnil, tam prostě... Hnedka, bum, mocnej, ok, hnedka úpal, dobrá, tak jo, já myslím, že teďka bude útok, ne? Ano, útok, myslím, že dokonce máme přesilu, převahu, že to by mohlo být relativně dobrý, snad nikdo nezemře, to je zásadní, bohužel nám už zemřel jeden člověk, to si myslím, že byla docela chyba, ale hold, se dá dělat i to, jak to je, a z tohohle videa to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze Rysí Survival Glory, a když se vám video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.